Dobrý večer. Děkuji, děkuji učtivě. To nevím, jestli jste zaznamenali, teďko je velký hit ty prsteny. Jak byly hodinky, co vám měřejí tlak, tep a všechno. Všechno blbě, ale měřejí, takže jste vzrušený jako z toho, co přičtete za ty parametry. Ale ten prsten je údajně daleko jako přesnější, protože je kolem celého prstu a tak. Ale tak jsem si říkal, já mám rád tu techniku, tak jsem si říkal, že bych si to pořídil, než jsem o tom začal přemýšlet, protože jsem se díval, ten měří tlak, tep, EKG, kvalitu spánku, že nám dokonce měří, kdy budou mít menstruaci, což je dobrý, když je nějaká roztěkaná, takže ví, že kdy to bude. Stejně tak jako den, kdy je plodná, což jsem si představoval, to může být docela vzrušující v té rodině. Když volám manželovi do práce, teď jsem se dívala do mobilu, jsem plodná, tak kdy přijdeš domů. Je to jako trošku nepřirozený, ale ty schopnosti jsou obrovský. A tak jsem si říkal, to bych si mohl pořídit a pak jsem si uvědomil, no to je dobrý, když jste mladý, že jo. Tam se ráno podíváte, i ty mladí říkají, je, já dneska blbě spal, no já to cítím, protože hned, jak si to přečtete, tak to cítíte. No ale potom ve vyšším věku si představu, jak si to ráno odevře a mu řekne, v noci dvě zástavy srdce, plíce jedou na 60%, neznámá tekutina v posteli, jako... To ne. To ne.